rámci prohlídek, jednak návštěvníci dostanou výklad ohledně toho, jak Ústav soudního lékařství funguje, víceméně z čeho se skládá, jaké druhy pitev tady provádíme. V té další části potom si prohlídnou naše prostory, autoptické sály a další, kde se provádějí vlastně pitvy za těl zemřelých. Tak, vy můžete přijít vedle, tam je přímo pitevna, kde dochází k samotným pitvám. Pro zájemce jsme si vlastně připravili exkurzi na Ústavu soudního lékařství, kde jim ukazujeme cestu zesnulých od příjmu od pohřební služby přes lednice a následně až na pitevní trakt a jak se s těly zachází a co se s těly dělá. Většina dotazů směřuje k mechanismům vzniku jednotlivých poranění a samozřejmě ty praktické věci, jak to probíhá, když člověk zemře a podobně. Jsme se zvědaví na tady to prostředí, protože běžně se tady člověk nedostane, takže trošku zvědavost a jaký je současný trend v oblasti tady tohohle oboru. Mě tady jako určitě láká taková ta zvědavost, že mám ráda jakoby kriminálky a takhle, že sleduju určitě ty případy. A jsem zvědavá, jaká je taková ta realita, no víceméně, když to člověk porovná jakoby s těmi kriminálkami a takhle. Zaujaly mě ty úrazové změny, které je možné na těch tělech vidět, a to jejich rozdělení k aktivním násilím nebo úrazových změn vlastně, kde vznikají a jak to vypadá.